další videa z dnešního videa. Dneska budeme skákat parkour. Tak, tady tím, ale to je srandový parkour, jsem zapomněl na to vidět. Jdeme na první. Je to? Dejte skoro, dej stop. Mami, ubliže! Ale nezkoušejte, nikdo. Nezkoušejte, jo? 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 Jdeme do rohu. Takhle vypadá marot. Dej to like. To skurvený koleno. Čím to, co jsem si udělal? Podnese, dejte like, a když ne, tak mrtkej. Ahoj. No, Taky za fanusky. tak to je konec dnešního videa. Koukejte. Ne, není. Koukejte. Počkej, kameru bude na. Kameru. Koukejte. Ty šuly nedělej. Milane, pracoval jsi někdy a tahal si za pilku? Ne. Tak to je škoda, protože já dneska budu tahat tebe za šulina. A dělej už. Mami, Většího debila neznám. Většího debila. Ty vole, aby tu prdel neměl ještě tlistou. Aby to nepřevrátil ten kokot. Tohle nikdo doma nezkoušejte, jinak Zkoušejte. vám ubízí až do kove, jo? Jenom tady jsem se jenom To je. Tak, nejdu já. Dobře. Pantališka. Mám zraní, vole. Šulická. Pantališka, to mě vždycky uspokojí. Koulela se, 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 koulela. Kuli, kuli, muli, muli, kuli, kuli, muli, muli, kuli, kuli, muli, muli, hej. Sašo víc! Proč nedá někdo ten posraný stop? Stop! Tak dnešního den číslo 2. Ne, dnešního vy. No tak není zase. Šulin. To bolí. Nebolí. Debil. Zkoušejte. Tak. Tohle je konec dnešního srandového videa. Jestli se vám líbilo, klasik doletěl až sem. Dejte like a ahoj.